Opalovačka lidi, opalovačka, pořádný léto, že jo, chytáme barvičky. A když už teda chytáme ty barvičky, tak potřebujeme je pořádně využít, takže to znamená, že občas půjdeme třeba do nějakého bazénu, pokud jste normální lidi a nejste jako já. Já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa. Pro velký úspěch pokračujeme v sérii Aleš zkouší sporty. No a aby jsme využili tu pořádnou letní formu někde u toho bazénu, tak se přece musíme naučit pořádně plavat. Co říkáte? Pro dnešní videjko jsem si dovolil požádat Pavla Janečka, což je olympijský reprezentant v plavání na několik různých druhů, já se v tom přesně nevyznám. Každopádně zavítám za ním do Náchodského bazénu a zkusíme mě naučit základy plavání a vyzkoušet si, jak mě to půjde to čachtání v té vodičce. Každopádně, než se tam přemístíme, měl bych si jít pogooglit, jak se správně na takový plavání anebo takový různý vodní sporty pořádně oháknout. Plavání a různý hrátky ve vodě. Tak jo, co nám řekne Google? Co řekne Google, to platí. Plavání. Ježíši Kriste, co to je za fotky? Je mně to jasný, vzít si sebou vodu, pořádnou čapku, brejle, bublinu, svaly. Kriste pane, dobře. Aha. Jasný, už tomu rozumím. Myslím si, že to mám. Myslím si, že to mám lidi a vím, co si oháknout, abych tam zapadl. Aleši, jak vypadá? Dobrý. Kam jdeš? Já myslel, že jsem připravený na náš trénink, úplně perfektně. Tohle jsi připravený možná tak na dovolenou dneska, budeš potřebovat jenom brejle a plavky. Brejle a plavky. Já nechápu, proč to vždycky tak nějak přeženu. To je asi taková ta přehnaná motivace. Takže to nepotřebuju, jo? A na tohle jsem se těšil, tyho, ty rukávky. Zkoušíš to ve vodě, uvidíme, jak ti to půjde s tím, protože bude spíš brzdy, než aby ti to pomáhlo. Ne, to uvidíš, to bude rychlost jako svině. OK, máme za sebou velmi povedený začátek a když na tebe koukám, ty vodo se zpřevlík, já jsem myslel, že jsem konečně upálený tehle rok a zas to asi nedopadne. Prosím tě, lehce se nám představ, kdo seš, co děláš a jestli máš třeba nějaký úspěchy. Dobré, tak já jsem Pavel Janeček, reprezentant České republiky v plavání. Už plavu 18 let a byl jsem na olympiádě, několikrát jsem vyhrál mistrovství České republiky a plavu za Vysokoškolský centrum v Praze. Hezky, ty vado. Tak to asi se o tebe něco teda doufám naučím. Dneska budeme zkoušet plavání. Nějakých pár základních takových, jak se tomu říká? Nějaké cvičení dáme, no, z začátku, pak si dáme asi nějaký hlavní série, uvidíme nějaký srandy, nakonec si dáme nějaký zátěžové věci, uvidíme, jaký to bude. Jsem zvědavej, protože s tou svalovou hmotou to bude asi sranda. Budu jak shooter, myslíš k zemi. No, se bojím. No, já taky. Uvidíme. Tak jo, takže se jdem teda nějak rozehřát. Jdeme se rozehřát, dáme rozcvičku a půjdeme do vody. OK, hurá. Be gone. You keep saying you want me. Well, push has come to shove. It's way past time and overdue to show what you're made of. It's nowhere near enough. And I won't hold my breath. But if you come to for me, I'm yours in life and death. Tak začneme nějakýma kotoulama, dáme si nějaký stojky z začátku. Pro začátečníky to je nejlepší a normální plavci už se rozplávají, normálně si dají pár metrů na rozjezd, ale my si dáme nějaký sandy v začátku, aby se zvyknul na vodu a tak. Voda, já se moc nemeju, takže voda nezvyk, ok, tak
Stojka, Lukáš. Baby, you're me gone. Pomalu odrazíme se tady, ty se vytáhneš, spojíš ruce tady, zkus to, jestli to dáš, přes ty trapé, dobrý, ale ruce takhle, na sebe. Pěkně plásnu. Vytáhneš se a takhle budeš. Čum ne, on je skoro u stropu, tyjo. Pořádně se vytáhneš, no. Uvolněně ty ramena, musíme jít zatlej trošku. Jako já se snažím je dát k sobě, že jo? Uvidíme, jak ti to půjde pod vodou. To je náročné. Pojď to zkusit. Zbuď uvolněnej. Hlavu dáš mezi ruce, schováš se tam, abys měl co nejmenší, aby náraz vody. Jo? Co nejlepší hydraně mu německá pomáha. Takhle nebo? Takhle mezi. Takže přes uši. Máš bicáky přes uši. A ruce přes sebe, jo, takhle budeš vytažený. Takže se jenom odrazíme a budeme zpívat. Kdo dospívá dál? Jenom se odrazí a nechat to, jo? No jasně, to určitě vyhraju. To tak znělo. Počkej ještě jednou. Byl už pokročilý, tak si dáš normálně rozplavání, ale chtěl jsem vidět, jak na tom budeš. No. Takže stojka v pohodě, kocovuly dozadu horší. Kecáš byl výborný úplně, akorát mě došlo z duchu druhýho, no, tak jsem se musel zastavit. Pak jsme si dali nějaký odrazy ve splývavý poloze, naučili jsme se, jak vlastně máš být pod vodou pořádně vytažený na tu ruku, co nejlepší hydrodynamickou polohu. Což bylo nějak takhle. Jo. Já třeba sám jsem bych si dal ruce takhle, byl jsem opravil mě, že by se to mělo dělat takhle. Je to nějaký velký rozdíl opravdu asi jo, že, když to děláte. Zkus si dát takhle ruce, když bys byl. Zkus si dát takhle, když se vytáhneš. Máš seš pak připravený hnedka na záběr. Protože tady to používá, když seš u poskoku do vody, tak se vytáhneš, abys dospíval co nejdál a taky po obrátce. Výborně, jo, jakože z tohohle právě můžeš toho třeba jako začínáš. Hnedka. Když bylo takhle, tak bys musel se ještě vytočit a to by tě hnedka stálo čas. Mám mě upadly ramena teda z toho, jako jo, on prej uvolní se a jak mes. Až se snažím to tam přervat ty ramena. A dopadlo to, jako o metr jsem doplaval míň, jako, to není tak špatný, ne? No nevím. Já mám na dřep 100 kg, jestli ty máš 230. No ale taky máš 3 metry, jo, aerodynamicky, já jsem chlupatej, tvoru velký normálně a se musím nějak vymluvit. Každopádně, co teďka? No, teď si dáme nějaké technické cvičení, dáme si nohy normálně začneme, pak pojedeme paže. Jo. Asi kraulem teda začneme, uvidíme, jak ti to půjde. Takže zkusili jsme si kraulové nohy, začali jsme s deskou, to je nejlepší pro začátečníky. A možná by bylo fajn, kdybyste zkusil třeba pásek příště, aha, protože jsem viděl, že se ti pán neponoře a dost hluboko. Aha. A ten kop vlastně vychází z kyčlí, ze začátku ty jsi tam měl ty kolena hodně skrčený, takže to tě hrozně brzdilo, ale potom, když jsem tě opravil, tak už jsi to uvědomil a jo, to samo, bylo to lepší. To musím fakt říct, já jsem samozřejmě začal prostě plácat nohama nějak, že jo? A všechno jsem to dělal v kolenou, no a pak jsem se ptal, jako co teda dělám blbě. A on samozřejmě říkal, že musíte z kyčlí vycházet a jenom ty nohy vlastně se mám vlní jak vlna. No a bylo to těžké samozřejmě zase se to najednou přenaučit, že jo, když prostě najednou teďka umíš jenom plácat kolena. A zase najednou to bylo dvakrát lepší, to máš pravdu. Nesmí člověk kopat furt, jakoby z zátěží musí uvolněně kopat, jo. A hlavně, aby ten pohyb vycházel z těch kyčlí. Jo. Není to žádný, že by musel jako těžce zabírat, těžce kopat, ale prostě uvolněný to je to pohyb. Když jsi zrychlý, tak akorát frekvenci uděláš rychlejší. Proto už jsem byl zarychlený, možná za 10 sekund. Ta druhá věc, dobrý, co byla ta druhá věc? Druhý cvičení jsme měli kopání na boku, to jsme taky zkoušeli s deskou, je to lepší. No, jo, no, ale dá se to dělat i bez desky pro ty pokročilejší. A tam je důležitý, aby hlava vlastně ležela na ruce, aby byl člověk uvolněný zase a stejný pohyb jako předtím u těch nohou. Taky jsem šel dolů jak ponorka, to nevadí. Ale to je cvičení na to dechání potom kraulový, protože když decháš do strany u kraula, takže se vytáčíš pak potom na boku. Takže tohle byla taková předehra na ten jakoby celou souhru. Dobře, dobře. A to poslední na zádech, jak jsme byli? A to poslední znakový nohy na zádech, to bývá
Pro děcka to je super, že se naučí kopat, protože to bylo trošku těžší zase, byl jsem tam dost ponořený. Ale jak jsme furt na to cvičili, tak do začátku si to šlo, ale když si uvědomil ty boky, že se vytáčejí, tak už se udrželi na hladině, bylo to v pohodě. Přesně tak, a tam jde o to, že jsem samozřejmě snažil dát hlavu do vody, že abych nebyl takhle. Mm-hmm. No, jsem se napustil malinko asi tak litřík. Já jsem normálně měl strach, že si neberu sem vodu, že budu mít žízeň, to nevadí, že jsem vypil půl bazénu. No a pak samozřejmě zase jsem se snažil plácat jak bázen a pak jsem si vzpomněl na poslední metr, že musíte dělat ten plynulej pohyb s kyčlí a najednou to zase šlo, pokud by mě nedošla síla. To nevadí, ale přejdem na ruce, jsi říkal, že? Jdeme na ruce. To mě možná, doufám, by mohlo jít malinko líp, ale vlastně když už jsem začal teďka zjišťovat, že mě to moc nejde, tak to asi lepší už nebude. Tak jo, jdem na to. Kraulový ruce. To ti nepomůže svalit. A začneme, že pojďte to zkusit se mnou, dáme si ruce vpřed a ten pohyb začíná, že před loktí zvohneš, začneš záběr, pak loktí krčíš, zkus to jednou a dotahuješ. A tady je největší záběr, je to stupňovaný pohyb, z začátku jedeš pomalu a pak rychle vyhodíš ruku. Zapíchneš, teď se vohneš v loktu. Aha, pod tělo a potom zrychluješ až do natažený. Takže, tak. Z začátku chytneš vodu jenom. Lehnout se, aby si zdržel, aby jsi měl co nejlepší záběr a postupně to zrychluješ až do natažení, co nejrychlejší. A pak jedeš přenos, zase vytáčíš a ten přenos je lehoučky. Tam musíš mít uvolněnou ruku a jedeš jenom zase ramenem, jedeš ničím jiným. Dole zabíráš celou tady tou plochou. Jasně. Proto je dobrý mít nejdelší pro plavce. Když ty máš kratoučkou, tak uvidíme, to není špatný. Uvidíme, co uděláš pod vodou s ní. Nic. Takže zabereš a tady zase uvolníš. Střídáš pravou levou ruku, furt jedeš. A spíš jako podél těla? Pod tělem zabíráš a tam se vytáčíš. Jo, myslím jako, že jestli mít jakoby takhle nějak, anebo prostě si dva. Ne, to jenom jsem přeháněl, jako jestli se snažit zase, že jo, třeba jako, že chceš buď takhle, aha, nebo seš na schvál takhle, tak zase tady se vytáhneš, no, tady se co nejdál se vytáhneš, abys měl co nejdelší záběr, když budeš mi tady, tak máš hnedka o tolik kratší záběr. Tak jsem to myslel, takže se vytáhneš v rameni. Furt jakoby vysazený rameno, i dolů pak, i dolů a i dozadu. Takže jakoby ten právě ten půl. V rameni furt je radši, jenom vytáčí se. No, teorie je pěkná, no. A běž kopat a pojedeš. To, co jsme si říkali, tak běž dětka dělat. Ta druhá ruka jim chceme tady dělat a jedeš ten záběr akorát. To dělám pomalu, aby to bylo vidět. Jasně. Vůbec nikam nespěcháš. Jenom aby to bylo a to zrychlovaný pohyb. Jasný. Jenom rovnej pohyb, dotaž se na bok tam, když se nadechneš. No, takže prostě normálka, na bloky. Začali jsme normálně jednou rukou zvlášť s deskou. To bylo trošku obtížnější, zase ta pánev tam padala. A hlavně si uvědomit ten pohyb, že akorát to vytažení zrychlovaný a pak volný přenos. Volný přenos. Jako mně nejde si moc uvědomovat vůbec nic, protože jak se pěkně napouštíte tou vodou, tak to je jediný, na co myslím. Moc mě to nejde, upřímně. Upřímně moc mě to nejde a musel bych fakt trénovat. Já jsem mu teďka říkal, že když prostě plavete jak blb, tak tam jakoby vám to nějak jde, protože jste naučený, jak mít tu hlavu nahoře, ale jste neefektivní, je to na prd, ale nějak plavete. A když teďka zkouším jakoby tím správným, dobrým stylem, jakože prostě myslíte na to, co dělá vaše rameno, jak se tam vlníte, jakým tempu správným máte vydechovat, tak najednou to nic k sobě nejde a vy jenom tady bumbáte celý bazén, ty vado, tak docela trpím. Fakt trpím. No, a šli jsme na druhý ten cvik, ten byl fakt jako dobrý. To jsme zkoušeli bez desky akorát to jednou rukou. To bylo zajímavý podání. To bylo úplně výborný to bylo. Ten nádech tam dělal mě problém, že dost lidí dělá, že se nadechuje až ke stropu úplně zbytečně, ale fakt stačí jenom se malinko vytočit nad vodu, hned se nadechnout a znovu hnedka i do toho pohybu. Ty vole, to fakt úplně obdivuju, že když na něj koukám takhle z tohohle pohledu, tak to vypadá, že tu hlavu vůbec z ty vody jako nikdy nezvedne. A tam vždycky
Jo, a ty to vypadá fakt, že tu hlavu máš pod vodou a normálně dejcháš. Ty vole, pěkný, pěkný. Ten nádech musí být rychlej, protože ten brzdí, no, samozřejmě. Jo, tak to je třeba, jakože prostě třeba, anebo další, já nevím, co znamená. Jakoby rychlej, pak uvěř, že se nemáš vytáčet tolik nad vodu. Jo, takhle. Akorát jenom malinko, no. Ty vole. No, já jsem vypil půlku bazénu, tak jsem se pak na to vykašlal a začal jsem tu z hlavu zvedat prostě jak blb, ale vejš, a aspoň jsem přežil chviličku na pár dalších tém. Pak jsme si teda dali tohle mezi nohy, aby jsme to trošku zkusili bez noh. Jo, to ti pomohlo, že byla pánev nahoře, to bylo lepší. Nepoužívali jsme nohy, ale jsme jenom paže. A to mi nepřišlo zase špatný, to silou to urveš, akorát ta technika, no. Jasně, no. Tam zas mě vyčítal hlavně to, nebo vyčítal, prostě říkal, že jsem moc zbrklej, moc rychlej a jakoby, že hrozně zabořím ty ruce do vody a už zas jedu, jo. Tam prej to bylo hodně o tom, že bych se měl naučit pořádně vyrotovat, vypnout to rameno, zaplout, chviličku si počkat a potom to celým tím dlouhým tahem udělat, což samozřejmě já zas, protože jsem umíral, že jo, tak jsem se prostě snažil to tam normálně hrabat místo toho, abych asi takhle jenom. A je to prostě fakt těžký sladit. Rozumíte, se snažím se to dělat správně, oni řekne 7 nových informací, no já jsem háj prostě. To postupně stačí pojedný, no, si to uvědomovat a nemyslet na všech 7 věcí, nebo kolik jsem ti řekl, ale myslet na jednu, tu opravit. A třeba po týdnu, když se na to zvykneš povíc, podle toho, jak dlouho ti to bude trvat, tak přejdi na další. Jo, takže já si to nemusím naučit všechno dneska. To ti říkám do budoucna, abys věděl. Já nemusím, ono se nepočítá s tím, že ty ono zítra pojedu na olympiádu nebo reprezentovat stejně jako ty po 18 letech, do prčic. Hele, řekni nám třeba, by mě zajímalo k tomuhle z tomu třeba takový ten plavec. Já nemám vůbec ponětí, jak třeba vy trénujete, kolikrát, jak dlouho, jen tak pro představu, pro diváky. Když se chceš být na tvý úrovni, což je asi největší úroveň taková, mimochodem, tamhle je na tom, na plakátu, hezky, to zaberem potom, protože bychom museli přenastavit kameru. Tak co to znamená, jak třeba vypadá tvůj týden, když nebudeme řešit, nevím co, prostě okolní věci, jak třeba vypadá tvůj týden? No a mám 10 tréninků ve vodě, týdně, neděli máme většinou volnou, když nemáme závody teda. A sobotu máme jenom dopoledne, jinak máme normálně dvoufázový tréninky ráno odpoledne a třikrát sucho máme. Co to znamená dvoufázový trénink? Úplně nějak ve zkratce, třeba ten ranní, co se tam jedeš třeba dělá? Ráno od 6 do 8 hodiny. No ale co třeba přibližně? A plaveš 6 km. Jo, takže už jenom plaveš jakoby? Jenom plaveš, podle toho, na co to je zaměřený, no. Jasně. Podle toho, jaká je fáze sezóny, se to dělí. A odpoledne? Odpoledne znovu na 2 hodiny plaveš 6 km. Takže vlastně neučíš se jakoby nic, neděláš nějaký vedlejší cviky. Mě už ne, právě. Spíš prostě jenom bydlíš ve vodě a miliarda opakování prostě dostat to pod kůži. A to se už prošel tady tím právě tím technickýma cvičeníma a všema, co musíš. Jak dlouho ti to třeba trvalo? Vychytat tohle story, už tak do 15 řek... let, od 7 jsem začal. Takže 8 let třeba. Aha. 8 let se učil. To se nesmí uspěchat, fakt jak stejně jak ve cvičení prostě neuspěcháš. Musíš právě to provádět, když tam uděláš chybu, tak budeš dělat blbě a budeš mít třeba problémy s ramenama nebo s něčím. Já mám právě štěstí, že jsem nikdy neměl žádný zranění velký a to je právě kvůli tomu, že jsem hodně dbal na ty technické cvičení a na všechno, abych to dělal správně. Super, super. Máte k tomu třeba nějaký diety nebo třeba tyhle věci vůbec neřešíte? My právě skoro vůbec neřešíme plasty, protože ne. Takže můžeš jít máš takový, takže můžeš jíst furt, co chceš. No, to mě je jasný. A tak co třeba nějaký neoblíbenější jídlo? Já mám bramborový salát s klobásou. Bramborový salát s klobásou. Největší prasárnu od mamky. Ale tak jako dal bych si, nebudu říkat, že ne. No dobrý, hele. Tak to byla taková ta vtipnější část, teď zase mě jdeme trápit. Cože jdem dělat? Teďka jdeme na souhrnout Karolovou, zkusíme nějaký polozeti tam přidat a packy a uvidíme, jak to půjde. Jo. Ploutvema na rukách i na nohou, najednou to šlo, hele. Lidi, když tam najednou máte takovýhle ploutve, ty vodo, tak to šlo.
člověka to trošičku víc bavilo, ale i tak to bylo těžký. Zase řekl samozřejmě, že stejně jsem polovinu, no všechno, skoro dělal špatně, že jo. Moc rychlej, málo jsem to protahoval, litáčel, padal mě pánev, si říkal, viď. Bylo tam nehodně chyb tam vás, ale s těma polutema to bylo dost lepší. Aspoň to už šlo. S těma packama, no. To je dobrý pro třeba lidem, kteří to moc nejde, tak si víc uvědomí. Ale potom jsem ti svůj, když jsi říkal, že tohle děláš špatně, tak jsem právě ti říkal, ať si to taky užiješ chvíli, taky to plavání. Ať nemyslíš prostě na ty chyby a jenom si plaveš s čistou hlavou a jenom si užíváš prostě ten pohyb. No, taky to je stejný jako nás, no, taky se snažím, aby to cvičení nebylo furt jenom o tom, že ti nic nejde, všechno je to těžké, ale aby ti to trošku taky bavilo, no. Takže jako jasně, tohle to prostě musel bych tady strávit asi i mnohem víc času než ty, protože jsi takový talent na plavání určitě taky nejsem. Jediný co, tak možná, že umím koukat pod vodou, mě nevadí. To je všechno, co umím. Ale bylo to super. Já ti hrozně děkuju, že jsi na mě udělal čas. Přeju ti hodně štěstí ještě v tvý závodní kariéře. Dokolika tak plavete? Máte něco jako takového, že ve 35 jste? Dá se ve 30 třeba plavat ještě. Ještě? Aha. 35, 40 už nic moc? Dá se, ale jak to člověka baví, no. Jo. Co má za ale na třeba jako, že tělo odchází, nebo něco takového, to je tady. Pravděpodobný, no, nebo jako to se to neděje? Ne, v pohodě. Ne. Jo, není to nějaký. To netrpí moc to tělo právě, no. Samozřejmě, když to děláš na vrcholový úrovni jako každý sport, tak potom je to znát, že máš třeba problémy. Aha. Ale plavání je super, že se dá dělat jako rehabilitační, takže nemusíš jako kondici s tím jaký získáš, ale když si chceš taky uvolnit, tak hodně sportovců to právě využívá, že si jen tak zaplavat a uvolnit se. Jo, určitě, no, jenomže já sebou pak plácám, že vlastně moc neplavu, teda jsem zjistil. A jaký cvičení, no, na chycení vody. Jo, mě prostě, že jo, přijde, víš, že jsi tam 10x efektivnější, jak když ty plotve máš, aha. A já hovno, že jo. A to je potom, jak se chytneš vodu. No, se člověk může narodit, nebo nemusí, nebo se to naučí postupem času. No. Chytneš si vodu, ty vodu. Veď! Tak já jdu zpátky, nebo se otopím. Co? Dobrý to bylo? Dobrý, ne? Skoro jak delfín. Pénum. Ale musím tě pochválit, že to bylo fakt dobrý, jako čekal jsem, že to bude dost jako, horší, protože jsi hodně osvalený a to je právě blbý v plavání, že se potopíš hodně ke dnu. No, tak ale jsem se cítil. Právě, že si dokážeš i uvědomit, že se máš i uvolnit, tak kdy máš zabrat a co jo. Máš dělat. Aha. Jako já takže musím říct, že já jsem se cítil teda hrozně, no, jako, protože to bylo sami jenom ty vole všechno špatně. Ale ne, ono to zní dost kriticky, ale ve skutečnosti to není tak špatný. Já jako jsem rád opravdu, jestli jsi teda udělal na mě čas, přeju ti hodně moc štěstí v té kariéře, ať máš úplně milion ještě prvních míst někde, ať ti dlouho vydrží zdraví a jsi dobrý. Díky. Byl znát ten velký rozdíl. No a teďka hele, tak ještě nějakou fintičku nakonec. Co třeba nějaký, já nevím co, nějaký skoky? Dáme to, no, to dáme nějaký tričky si zkusíme. Tričky? Si skočit nějaký chybky, otočky, saltíčka. Uvidíme, co si dáme. Tak jo, jdeme na to. To by mě snad mohlo jít malinko líp, možná. Doufám, prosím. You keep saying you want me, well push has come to show.